Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 77, 69, 59, 74, 8, 79, 68, 13, 3, 49, 29, 71, 5, 30, 16, 65, 53, 36, 19 a číslo 52. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Dva, tři, čtyři, nula, pět a šest. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.